k vítězství, dali 3 góly, vyhráli. My jsme od toho utkání stoupili, si myslím, dobře, byli jsme lepší v tom prvním poločase, měli jsme více hry, měli jsme, si myslím, víc šancí, dali jsme gól, všechno se tak vyvíjelo, jak jsme si představovali, bohužel jsme brzo inkasovali po tom našem střeleném gólu, tak jako už po několikáty po individuální hrubý chybě jednoho z našich hráčů. I přesto si myslím, že jsme ten první poločas i potom, jak soupeř vyrovnal, jsme měli víc herně pod kontrolou, měli jsme další příležitosti, tam podržel soupeře brankář Kelemen, který má výbornou formu, my jsme ho nedokázali překonat. V poločase jsme si řekli v podstatě to, že ten zápas máme dobře rozehraný a že když neuděláme nějakou hloupou chybu, že tady můžeme vyhrát. My jsme tu chybu udělali bohužel hnedka v té 50. minutě, kdy jsme udělali řetězec takových individuálních chyb v defenzivě. Vyvrcholilo to obejitím Kuráka, který se nechal obejít úplně jednoduše. A soupeř nám dal na 2-1 a hnedka potom 3. gól a tím pádem se ten zápas už úplně zlomil a my už jsme nebyli schopni potom se do toho zápasu dostat nějakou kvalitou a už to bylo hektický a když jsme měli 18 střel, tak jsme prostě už ten gól nedali a soupeř si to pohlídal, ten výsledek je takový, jak je. Takže já jsem zklamaný z toho výsledku a hlavně z toho, že jsme se udělali individuální chyby defenzivně.